Ahoj děti, jsme na straně označené mě jedna a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, jaké je zde zadání? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slaby, které obsahují E s háčkem. Pojďme na to všichni nahlas společně. Čteme. Mně. Tě. Mně, mě, druhý sloupeček, dě, mě, bije, mě, třetí sloupeček, pije, mě, mě, vě. Výborně, jde vám to, takže se i hned pustíme do interaktivního cvičení. Poslouchejte kolegu kolega řekl slabiku bije. Kde je napsaná pastelka, nebo mě ukažty. Tady. Bije. Pokračujeme, poslouchejte. Ně. Ně. Vě. Vě. Tě. Tě. Ně. mnie wie wie gdzie gdzie bie bie mnie pozor mnie gdzie gdzie bie bie Tě. Tě. Pě. Pě. Mně. Mně. Tak, procvičili jsme, takže se můžeme pustit do dalšího interaktivního cvičení. Budete číst samostatně, a dám to trošku rychleji. Čtyřka, čteme na hlas. Mně. Tě. mě Mně. Je. Mně. Bě. mě Pě. Ně. Ně. Je, výborně, tak to vám jde také. No a poslední čtení, to je čtení psacího písma. Tak pojďme na to. Čteme řádky A na jeden nádech. Takže nadechněme se a čteme. Mně dě pě. Druhý řádek. Tě mě ně. Třetí. Mně bije mě. A čtvrtý řádek. Mně mě vě. Já si myslím, že slabiky, které obsahují s háčkem, máte dokonale nacvičené.